Nevím, jestli to vidíš, ale mě to dělá nějakou čáru uprostřed toho streamu. Vidíš to na tom taky? Pak to ukazeno na tom OBS v tom případě. Nevím, jakoby teď už to tam taky nemám, a měl jsem tam jakoby Já to vidíš na tom sdílením obrazovky, ale tady mám čáru. Jako, když stojím, tak nejenom, když se pohybuju, tak tady... Jo, vidíš. Což asi podle mě bude tou capture kartou. Hádám. Ono to furt je jakoby tak nějak dolů. Ono to začne nahoru a jde to dolů. Taky vidíš, že to dělá jenom... 45 liber jsem za ní dal, takže nějakých 13 let. Jo, já jsem na to, že skupoval za 2 týdny. Dvě HDMIčka. Já pokud to chápu dobře, tak já můžu streamovat. Já si můžu dělat tohle a ještě si můžu narvat, jako by kdybych chtěl video do monitoru. Že to nemusím dělat takhle přes to USBčko, jak jsi mi to řekla ty. Ale že si to můžu dát ještě normálně do... Dobře, proč mám vyplý chat? Ne, já myslím, že to je proto, že jsem to dal pro děcka, že jo? Když streamu pro děcka, tak to mám bez chatu.